Hezký den, vážení diváci, vítejte u zpráv televize RTM. Přinášíme vám události z Libereckého kraje. Jablonec nad Nisou bude uklízet možná 101 nezaměstnaný. Vytvoření nových pracovních míst projednal primátor města s ředitelskou krajského úřadu práce. Jablonečtí městští radní se jedním ze svých posledních rozhodnutí přihlásili ke společenské odpovědnosti. Přijetím nového organizačního řádu magistrátu umožnili městu zaměstnat 101 pracovníka vykonávajícího veřejně prospěšné práce. Není to jenom o těch v úvozovkách rychlých rotách, které uklízejí a můžeme je proto využít. Myslím si, že to je o takovém tom celkovém soužití ve městě, kdy město by mělo si brát na sebe ten úkol snažit se zajistit pro dlouhodobě nezaměstnané práci, nejenom kvůli tomu, aby ta práce byla vykonána, ale aby ti lidé si udrželi své pracovní návyky, aby měli nějakou duševní hygienu, aby věděli, že o ně je zájem. Proto nejenom tu práci, ale plánujeme, že bychom do toho zapojili nějakým způsobem i sociální odbory a že bychom lidem, kteří mají třeba vůči městu nějaké dlouhodobé pohledávky, tak aby v rámci této činnosti byla šance pro ně připravit nějaké splátkové kalendáře, aby jsme jim udělali světlo na konci tunelu, aby jsme mohli být vstřícní pro všechny, kteří vlastní aktivitou projeví snahu řešit svoji tíživou situaci, tak aby mohli být příkladem všech ostatních, aby jsme dostali ty lidi z ulic do toho pracovního systému, dali jejich životu náplň, protože pokud ti lidé se budou zabývat čímkoliv smysluplným, tak jim nezbyde čas na nějaké bloumání či poflakování po ulicích či nějakou drobnou trestnou činnost. Pracovníci veřejně prospěšných prací spadají ještě do konce února pod sociální odbor a sociální odbor, kde si rozjížděl celou tohletu záležitost, organizoval je, zaměstnával koordinátory a tak dále a tak dále. A protože město se rozhodlo těch zaměstnanců nebo těch lidí, kteří tímhle způsobem jak si zaměstnávají na údržbě města, na opravách škol a tak dále, se rozhodlo tě počet pracovníků zvýšit, tak už je to nad rámec možností sociálního odboru a proto to přejímá magistrát a bude to spadat pod vnitřní správu, tedy pod pana tajemníka. Jsem velmi rád, že tady ta agenda vlastně dostala zelenou z hlediska rozvoje, protože ona už se v podobě vlastně jednak oddělení správy veřejné zeleně a jednak teda odboru sociálních věcí a zdravotnictví rozvíjí několik let a teď to skutečně dostává takovou jakoby novou kvalitu, ale i kvantitu, protože těch 101 funkčních míst, které vlastně tady byly schváleny pro tuto agendu, bych řekl, že je docela přelomová záležitost. Je k tomu potřeba také říci to, že bylo schváleno 101 míst, neznamená, že nutně budeme mít 101 nezaměstnaných. Je to maximální možnost a samozřejmě ta konkrétní čísla potom budou odviset od toho, jaké budou potřeby správy městského majetku a také, jak vlastně bude vypadat podpora státu, respektive úřadu práce vlastně této agendě. Protože drtivá část vlastně prostředků, které tato agenda spotřebuje, jsou prostředky českého rozpočtu a rozpočtu Evropské unie prostřednictvím toho operačního programu. Takže tyto věci budou samozřejmě klíčové pro to, kolik my budeme moct těch lidí angažovat. Vedle 210 zaměstnanců radnice bude tedy moci pro město Jablonec nad Nisou pracovat nově i až 101 dlouhodobě nezaměstnaný. Jan Štol, televize RTM. Velké hodiny na terminálu městské hromadné dopravy v Liberci byly zastaveny. Čeká je totiž nutná generální oprava. Lidové řečení, šlape to jako hodinky, se v poslední době tak trochu krylo s hodinami na terminálu. Na řadu tak musí přijít zlaté české ručičky a dát ty kovové do pořádku. Ve Fignerově ulici jsme byli nuceni vypnout velké hodiny na budově terminálu MHD z důvodu toho, že pochází z roku 1996 a už se tam vyskytovaly v poslední době časté poruchy. Předcházeli se nebo se zastavili omylem, začalo padat osvětlení neonové a bylo to celkově i už nebezpečné. S opravou hodin se cíleně čekalo na výluku tramvajové trati. Pod hodinami se bude stavět lišení a za provozu by takto velká oprava nebyla možná. Nejprve sejmem ručičky z montážní věže, které půjdou na repasy mechanickou, na opětovné vyvážení a musí se zároveň i natřít ta konstrukce a opravit střecha, protože tam na několika místech prosakuje voda dešťová. Ty hodiny jsou tady důležitý pro nás takový chodce, který jako zaprvé spěchají na autobus nebo na tramvaj. A když vyjdete z krámu a podíváte se nahoru, tak vidíte, aha, mám 2 minuty na autobus a už letím. Já si myslím, že tyhle ty velké hodiny jsou vidět z dálky a že to každý je to taky prostě takový ten poutač, že by určitě chyběly. Tak snad půjdou někdy. Určitě chyby, určitě, jelikož třeba nemám u sebe hodinky nebo telefon, tak
tak bych se ráda třeba podívala, kolik je hodin, že a oni stojí, že ono. Je to škoda, že ty hodiny nejdou, protože to byla taková informace pro nás, když někde jdeme, ale a zase tady jsou ty upoutávky na ty, kdy ty autobusy jedou, takže tak aspoň tak, no. Já jsem to málo ve městě přímo, takže nemůžu říct, že by mě přímo chyběly. No tak mě to chybí, protože člověk, když jde tamhle z toho, tak koukne, kolik je hodin, že? Aby nemusel vytahovat mobily nebo něco, nebo koukat na hodinky. Podněty přicházely jednak od dispečerů, protože se jim začaly množit stížnosti telefonické od cestujících a bylo to vlastně i z našeho popudu, protože jsme skutečně potom ty kontroly prováděli a hodiny byly nespolehlivé. Takže jsme v době, kdy jsme zprovoznili panely na zastávkách, elektronické informační, kde je přesný čas, tak jsme hodiny odstavili, aby jsme veřejnost nemátli. Plánovaný termín je takový, že během dubna se tam postaví lešení a nejpozději do konce června budou hodiny v opětovném plnohodnotném provozu. Tato oprava ještě neproběhla, čili si myslím, že po těch letech si to ty hodiny zaslouží. A jak říkal Tomáš Garrigue Masaryk, nestačí, když hodiny špatně jdou, postrčit ručičky a dál se nestarat. Tereza Valchová, televize RTM. Prestižní anketa o nejlepší sportovce jednotlivých okresů Libereckého kraje se blíží ke svému závěru. Slavnostní vyhlašovací večer bude obohacen o doprovodný program, kde vystoupí přední umělci českého showbiznisu. Vyhlášení nejúspěšnějšího sportovce Libereckého kraje se koná v pondělí 17. března od 19 hodin tradičně v divadle FX Šaldy v Liberci. Slavnostní večer se uskuteční pod záštitou hejtmana Libereckého kraje Martina Půty. V letošním roce se oceněným sportovcům a divákům na pódiu představí Kamila Nývltová, Josef Wagner a Back Office. Moderuje Radek Šilhán. V loňském roce se nejlepší sportovkyní Libereckého kraje stala biatlonistka Gabriela Soukalová. Kdo zvítězí letos, se dozvíme již brzy. Na pracovním setkání nad novým dobrovolnickým programem Průvodce se sešli zástupci komunitního střediska Kontakt, statutárního města Liberce a 16 z 20 zájemců o samotnou dobrovolnickou činnost. Přítomní byli seznámeni s tím, jak radnice plánuje dobrovolníky Průvodce během roku využívat. Průvodci se budou moci realizovat jak při jednorázových akcích města, tak i v pravidelných prohlídkových dnech, pro které byl vybrán čtvrtek, kdy si návštěvníci, ale i Liberečané mohou zaplatit speciální prohlídkovou trasu. Omezením na osobní svobodě skončilo chování 21-letého mladíka. Ten poškodil skleněné dveře od Liberecké krajské vědecké knihovny. Opakovaně se proti ním rozběhl a ve výskoku do nich kopl. Jeho počínání ale neuniklo obsluze kamerového systému městské policie, která na místo incidentu vyslala hlídku. Ta neprodleně mladého útočníka zadržela a předala státním policistům. Je totiž podezřelý ze spáchání trestného činu poškození cizí věci. Školáci v našem kraji si v rámci letošního 11. kalendářního týdne naplno užívají svého volna od školních povinností. Volnočasové aktivity si pochopitelně nejen o prázdninách užívají také děti, které zasednutí do školních lavic ještě teprve čeká. V rámci v našem regionu aktuálně probíhajících jarních školních prázdnin je pochopitelně pro děti pořádána celá škála příměstských či pobytových táborů i dalších volnočasových aktivit. Místem, kde mohou trávit svůj čas děti ještě mladšího, tedy neškolního věku, je Jablonecké mateřské centrum Jablíčko. Od pondělí do pátka, kromě úterka, je otevřeno každý den. Vím, že v dopoledních hodinách v pátek probíhají výtvarné nějaké věci tady pro děti, aby to mělo trošku zpestřený. A klasicky odpolední programy, které si lidičky můžou přečíst na stránkách Jablíčka, jsou k dispozici a kdykoliv můžou dorazit k nám. Režim tady je pestrý, myslím si, že děti si tady můžou prakticky dělat, co chtějí, pod nějakým dohledem maminek a lidiček, co to tady trošku mají na starosti. Dělají se tanečky dopoledne s dětma, to je takový to klasický tančení, kdy se dětem nabízí nějaký zvukový a tělesný aktivity, aby si trošku mohli naučit i nějaký básničky, písničky, něco novýho. No a potom hračky, hraní a zábava, klouzačky, balonky. No je vidět, že je zájem. Jo, určitě, určitě. Choděj, myslím si, že i přesto, že venku je neuvěřitelně krásný počasí, tak se tady daří, že maminky chodí. Zmíněné každé úterý je Jablonecké mateřské centrum Jablíčko uzavřeno dočasně z důvodu pořádání rekvalifikačního kurzu pro osoby pečující o děti do 10 let.
Tato výjimka platí pro období do 22. dubna 2014. Jan Štol, televize RTM. Botanická zahrada v Liberci se může pyšnit velkou raritou. Po dlouhých letech zde vykvetl bambus. Je bohužel snadno přehlédnutelný. Návštěvnické oko v současných dnech proto spíše potěší rozkvetlé kamélie a indické azalky. Všechny trávy, včetně bambusů, kvetou nenápadně. Co je však zajímavé, je to, že se do potřebné síly ke kvetení vyvíjí i desítky let, tak jako to trvalo i bambusu v botanické zahradě v Liberci. Jeho květ je ve výšce a návštěvnické oko na něj sotva dohlédne. Mnohem atraktivnější z pohledu kvetení jsou zde jistě pestrobarevné kamélie a indické azalky. K vidění jsou v současné době v pavilonu květnice. Toto archaické slovo jsme zvolili proto, že i téma je archaické. Tady je soustředěn sortiment bývalých zámeckých oranžerií, zimních zahrad, prostě z těch předchůdců botanických zahrad ve středověku. A tudíž jsou tady šlechtěné záležitosti, jako třeba japonské kamelie v kultivarech a další věci a mnohdy rostliny, které ve studených bytech lidé ještě pěstovali, ale dnes jsou zapomenuty, protože prostě v moderních bytech vůbec nerostou. Kamélie a azalky jsou obdivovány nejen pro jejich pestré barvy, ale i pro omamnou vůni. Voní nádherně a udivují i svými barvami. Oni mají někdy pastelové, někdy naopak křiklavé, výrazné barvy a různé tvary květů. Některý je jednoduchý, skoro pravidelný, některý je spíše souměrný, zygomorfní podle jedné osy, pak jsou tu plnokvěté, ty vypadají jako růžičky, prostě úžasné. Pokud chcete zrelaxovat mysl a potěšit své smysly, návštěva pavilonu květnice v Liberecké botanické zahradě je dobrou volbou. Aranžmá je navíc doplněno jezírkem s barevnými kapry. Tři přání vám sice asi nesplní, nicméně pohled je na ně stejně uchvatný jako na nakvetlé keře kolem. I v těch zámeckých oranžeriích vždycky byl rybníček obložený kolem často oblásky, tak jako jsme to udělali tady. No a tam byly buď barevní karásci nebo nějaká další barevná ryba. Takže my to jenom kopírujeme vlastně ty staré nápady. Na nakvetlé keře na našich zahrádkách si ještě chvíli budeme muset počkat. Například venkovní azalky začínají kvést na přelomu května a června. Letos, když je slunečné počasí, by to mohlo být o trochu dříve. Jana Poustevníková, televize RTM. Další zajímavý závod nabídla v Jablonci nad Nisou královna sportů atletika. Do městské haly přinesla neobvyklý meeting mužů a žen. Po třetí pořádal atletický oddíl TJLIAS Jablonec nad Nisou tak trochu netradiční závod. Český halový pohár družstev mužů a žen. Zúčastnilo se ho celkem 6 smíšených týmů. Základní myšlenka je taková, aby ta družstva, která využijí poslední šanci závodit v hale, se jednak dali dohromady, protože je to styl evropského poháru, to znamená soutěž mužů a žen dohromady. Letos se nám podařilo získat poprvé pražský klub Spartak Praha 4, čeho se velmi cením a věřím tomu, že i ostatní oddíly. Dneska velkým překvapením pro nás je účast Pacova, ale věřím, že příští rok uděláme takový termín, aby vyhovoval, případně uděláme některé úpravy, aby tuto šanci halového poháru využili i další družstva. Je to děláno formou halového poháru, takže za každé družstvo startuje jeden závodník a jedna závodnice, 60, 400, 1500, muži mají ještě 3 kilometry, pak tady krátké překážky, výška, dálka, trojisko, koule. V podstatě kompletní program mistrovských soutěží. Je to úžasná akce. Jediný problém je, že nemají závodníci dostatek termínu na to, aby mohli závodit a zároveň natrénovat. Takže proto tady je směs od žactva až po, řeknu, starý dětky v uvozovkách. Starý dětky, rozumíme tím asi 30-letý kluci na kouli, protože u koule vůbec nevadí, když jsou ty koulaři. Čím starší, tím lepší, řeknu. Jak to skládal domácí oddíl dohromady? V pohodě, my máme velkou základnu širokou, takže naopak, když byste se podívali, tak tady jsou zdvojené disciplíny, může v každé disciplíně závodit jeden závodník nebo závodnice, my to máme většinou všechno po dvou, protože chtěli si jen tak pro srandu dojít za závodit.
Jsou to takový kontrolní závody, i když by bylo dobrý, kdyby se jednou z toho stalo, řeknu, celostátní republikový závody velkého významu. Tady trénuju každý den vlastně, 5x týdně jsem tady, takže tady je to úplně super, jako, mám to tady ráda. A jak vnímáš závody družstev? Do prázdnin určitě je to zpestření. Závodu českého halového poháru po sečtení bodů získaných muži a ženami královalo družstvo domácího atletického oddílu T. Elias Jablonec nad Nisou. Druhé místo obsadil liberecký Slovan a třetí Spartak Praha 4. Jan Štol, televize RTM. To byly zprávy z Libereckého kraje prostřednictvím televize RTM. Přeji vám příjemný den a brzy na viděnou.